Takže zdravím tady z Útesu, mám tady Hondu CRF 250 Rally. Na to jsem se docela hodně dlouho těšil, na tady tu motorku na test. Budu dělat teďka tady jízdní dojmy v offroadu, v terénu. A ta motorka vznikla jako taková upravená verze Honda CRF 250L. Už samo o sobě je pěkný takový hobby enduro i na nějakou praktickou praktické dojíždění do práce a podobně. A tady to je celý takový větší, tvrdší, zajímavější. Je tady updatovaný, je tady prostě vyšší zdvihy pérování, 280 vpředu, 260 vzadu, obrácená nenastavitelná vidle vepředu. Vzadu je to nastavitelný předpětí pružiny, ale ten tlumič, jestli to dobře chápu, tak se musí z motorky vytáhnout. Jinak je tam větší nádrž, je tady ta kontroverzní maska, která se hodně lidem líbí a hodně lidem nelíbí, a já už si na ní pomalu zvykám, ale výborný LED světlomety, LED blinkry a těch změn je ještě víc, který potom popíšu v testu detailním, který budu dělat o té motorce, ale teďka se pojďme podívat na první jízdní dojmy tady v terénu. Mám tady Hondu CR 250L Rally v terénu, jdeme se na to podívat. První věc, co je potřeba udělat, vypnout si ABS na zadním kole. Na předku to vypnout nejde, malinká škoda, ale a taky si to nepamatuje, stejně jako Afrika, nemá to úplně paměť po vypnutí klíčku, což je trošičku otravný a v terénu, ale dá se to přežít. Tak pojďme se na to podívat. Tady ta motorka, když přišla na trh minulý rok, už jsem na to byl hodně zvědavý, protože prostě za zajímavou cenu 165 tisíc korun, tuším, že to stojí v České republice, se dá koupit motorka, která je nádherná, měla by být velice schopná v terénu, velmi všestranná, spolehlivá, ten motor, k němu se ještě dostaneme, ale velice osvědčená jednotka, jednoválcová, s nízkou spotřebou, jo, a opravdu zajímavý je, že když se to postaví vedle třeba takové Afriky, samozřejmě, to se nabízí, tak samozřejmě Afrika je velký bike, tyjo, za úplně jinou cenu, ale tady ta 250 je a najednou vedle toho o 2 cm vyšší sedlo a celkově ta motorka je o 2,5 cm vyšší než Afrika. Chtěl jsem říct, že tohle bude trošičku experiment, protože ještě jsem nikdy neskoušel dělat test v terénu a mít u toho ten výklad, že tady navíc nemám až tak připravené, jo, takže se omlouvám za nedokonalosti, ale snad oceníte ty za jízdní dojmy. Tak jdeme na to. Já si myslím, že není potřeba mít vůbec nějaký komplexy z toho, že to je jenom 4 litr, 4 taktní, že to není ostrý enduro, nebo že to není 800 GSO, nebo něco takového, protože to hodně králuje na té váze. Takový jemný štěrk tady. Ta váha 157 kg. Možná se to pohotovostní hmotnost, jo, s plnou nádrží. Takže možná se to nezdá jako úplně málo, ale přeci jenom, když se podíváme třeba, já jezdím na Dakaru, 650 GSu, a to váží přeci jenom o 35 kg víc dobrých. Mám tady třeba, a když si vezmu přeci jenom tu Afriku, 70 kg rozdíl, takže jako jakmile jsem tady na té trati přesednul na Afriku, to jsem si chtěl dát tu zatáčku. Jakmile jsem tady na té trati přesednul na Afriku, tak jsem fakt cítil, jsem to přejel. Yes! Tak jsem cítil, že se ta motorka sem prostě najednou nehodí. Jo, jako když jsem tady jezdil na Africe, tak to bylo skvělý. Do té doby, než jsem sedl na tohle. A asi by to samý bylo, kdybych teďka sednul na závodní enduro na nějaký dvoutakt. Ale vraťme se k tomu. Hele, super motorka. Líbí se mi, že by šlo na ní dojíždět do práce, šlo by na ní blbnout po práci a šlo by na ní jet okolo světa. Viděl jsem, zrovna jsem čet nějaký blog chlapíka, který na té normální verzi 250 rally jel okolo světa 100 000 mil a dává to jasný smysl, protože ta motorka je prostě lehoučká a je to úžasný v tom terénu. Tak samozřejmě, jasně, tady. Já vám zřejmě, že
handicap je třeba na straně sedla, který je fakt dobrý do terénu, ale už je má velmi limitující omezení v nějakým touringu. A protože včera jsem na tom měl 230 km. Oh, yes. Aha, 230 km a ty, to je dobrá cesta tohle, strašně jsem vás tady chtěl vzít, protože jsem byl fakt strašně šťastný, že jsem to včera objevil. 230 km, jsem na tom 230 km najel a fakt mě bylo zadek. A to jako, na tom Dakaru jsem třeba dával 1000 denně a nějak to šlo, jo, tak tady by to asi nešlo. Oh, tak, tlumiče, to vás asi zajímá hodně, tady ta motorka je vybavená zadní centrální jednotkou ProLink, která je nastavitelná, tuším před 5, to ještě musím trochu dozjistit. Kudy pak? Rovně. Tak před 5 pružiny, ale myslím, jestli jsem to dobře četl na internetu, tak se musí vytáhnout tlumič z motorky, což je docela... Jo, tak tady je velká džuzna. Tak teď teda předek šel poprvé na dorazy, ale to bylo už spíš moje chyba, protože to byla fakt extrémní díra. Jinak ten předek 280 mm travel, znamená zdvih. To je fakt slušný, ta jednotka sice není nastavitelná, ale je prostě naprosto úžasná. A to mi dělá na té motorce úplně největší radost. Jízda ve stupačkách. Mám tady ty stupačky jsou zubatý, endurový, ale chtělo by to, kdyby byly trošku širší na moje gusto. Takže to by asi bylo první věc taková k výměně. Řídítka při těch stupačkách, při mojí výšce 193, uměl bych si představit něco vyššího, takže by to asi chtělo trošku přizdvihnout. Motor. Jednoválec, 24,2 koně, 250, a mě teda ten motor baví. Na silnici fakt vás hýčka klidem, jedete si 70-80 třeba při nějakým přesunu za terénem, no a jakmile přijde co náč a přehoupne se to přes 6000, tak opravdu super. Budu toho dělat i test na silnici, kde uvidíte, že ta motorka udělá až 140, a samozřejmě to není úplně nějaká dlouhodobá rychlost, ale solidní. Pojďme se podívat na ten motor ještě trošku detailnějc. Tady mám zajímavý stoupání. Tak jdeme na to. Je to trochu experiment. Tak teď jsem teda vybral strašně špatnou stopu. A mám trochu problémy, ale zkusím se z toho dostat. A to se stává. Jednička. Tuším, že tam mám jedničku. Tak pojď, holka. Samozřejmě to vypadá, že spojkuju, jo, tak to ne, jako jedu bez spojky. A dvojka je vidět, jo, že mám tam 3500 otáček nebo 4. Ta dvojka to dává, ale je to tady spíš na jedničku. Takže kolala. Yes. Fakt dobrý bike. Děcka, fakt skvělý. Přestraný, úžasný. Fakt by se mi to líbilo takový bike vlastnit. Tak jo, to je všecko.